Vážené dámy a páni, zaujmite prosím svoje miesta, o 5 minút začíname. Ahoj kamarádi, všetky zdravím. Dneska takové kraťučké video, co se týká naší tenérky, kterou už máme strašně dlouho. A má na je to kolem 100 tisíc, přes 100 tisíc. Jo, my jsme ještě teď něco nabluskali, nalítali. Takže vám řeknu v krátkosti jako zkušenosti, nějaké závady, s čím jsem se setkal, jako jinak, co se týče tenérky, jede, jako není co bych řekl, že je něco špatného. Za tu dobu, co jí máme, tak co byla taková závada, jakože závada, kterou dalo by se říct, ani by mi nevadila, že tam je, jo, že prostě šlo jezdit i bez toho, jo, odešel mi tempomat. Poprvé mi odešel, jak byla v záruce, po druhé po nějakých kilometrech, ale po delší době odešel prakticky po druhé ten tempomat. Ten už jsem zaplatil, nebylo to drahé, 2000 něco, jo. Jo, taková věc. Jinak, co se týče servisu pravidelní, každý co 10 tisíc, co 20 se dělá ta velká, jo. Teď prakticky tenérka bude mít velkou, garančku, rozvody, ventily, všecko možné. Jinak, co jsem si já třeba měnil, jako jsem si oleje, svíčky jsem si měnil, jako jo. A v 90 tisících jsem měnil zadní kotouč. V 90 tisících byl vydřený kotouč. Jinak, co se týče brzdových desek, to každý mění jinak, protože každý má jiný styl jízdy, jinak jezdí naložený, přeložený a tak, jo. Jinak, za celou dobu, co máme tenérku, jsem nemusel repasovat tlumiče nebo nějak zasahovat plyn nebo nějaké čepy nebo ložiska nebo nějaké gufera, gumičky měnit, jako jo. Při, myslím, 40 tisících mi měnil olej gufera v tlumičích, jo, a to bylo všecko. Nemusel jsem na nic šáhnout, prostě to funguje. Jestli já vemu nějaké vedečko a stříknu si nějaké táhla na brzdě, nebo to, jako to je klasické, ale já nemusím nic rozebírat, nic kupovat, jo, prostě klobouk dolů. Jo, takže fakt obrovská spokojenost, ta motorka prostě šlape, jo. Je pravda, že není tak nadupaná elektronikou, jak mají ty asistenční, ty bezpečnostní prvky takové, jo, že vám to všecko hlídá a toto, ne. To má jenom ABS-ko, tempomat a co víc potřebujete. Prostě ta motorka to nepotřebuje, jede, jo. Nemám elektronický podvozek, ten by takový, jako že byl plus, v té době to bylo drahé. Taky jsme si říkali, když jsme šli do nové motorky, jestli to nesou vyhozené peníze, jo. Teď jsme si říkali, sakra, dáme za motorku jak za auto, že? No ale potom jsme se tak zhodli, řekli jsme si, že tohle nesou vyhozené peníze, jo. Fakt užili jsme si zabavy, jezdíme už dlouho, já ještě jezdím dříve, ještě než jsem poznal Andreu, jo. Já jsem vyrůstal kolem motore, kolem mopedu Starionu, takže mě to pořád drželo. Tak jsme si řekli, že měli jsme mezi tím ještě první Japonec, to byla 535 Virajo. Potom jsem měl 1100 Cruisera, Dragstara. A mezi tím jsme si ještě koupili 600 Burgmana, jo, starého. Ten se nám rozsypal, tak jsme zvažovali, co koupit, jestli nového Burgmana, jelikož to byla taky pohodová jízda, super, a nebo nějaké to enduro, když teda frčí ty endura, že jich ty endura jezdí ty endura. No a my jsme si zvolili enduro a konkrétně tenérku. Hlavně jsem chtěl, ať má kardán, protože já jsem zvyklý na kardán, jo. Každý je zvyklý na něco jiného, já jsem prostě zvyklý na kardán. No. Takže to je naše, dalo by se říct, třetí Yamaha. Jinak měl jsem i krizové situace, kdy jsme, dalo by se říct, měli jsme
na malé, nebo já jsem měl na malé, nebo spolu, jak jsme jeli, jo. To může člověk si dávat pozor nebo něco, ale to je moment, jo. Řeknu vám příklad. My jsme jeli takový rovný úsek, 80-90, taková plynulá jízda, a za kopcem prostě začali brzdit auta, jelikož tam vyprošťovali kamion. Já jsem neměl rychlost, všechno jsem v pohodě přibrzdil, jo, a já mám takový instinkt, že prostě jedu s motorkou vedle auta, na bok, vedle krajnice, a vždycky se dívám, co se děje, jo, já nerad stojím za autama. No a to mě zachránilo, protože pár vteřin po tom, co jsem zajel na bok, obrovské pištění, brzd, to hvízdalo, jo, a vedle zastavilo auto, tolik od auta, kde jsme měli stát my, jo. Takže paní, tímto jí zdravím, která se nevěnovala řízení, protože měla v sedačce miminko a spravovala mu cumliček, jo, takže mohla nás zabít. Já, to bychom nepřežili, jo, tak to jsem se fakt třepal, to jsem říkal, že jako konec. A ještě jedna perlička, co se nám stala za tu dobu, co jezdíme v Chorvatsku, do nás dubl Chorvat, podle mě měl vypité, si myslíme, bo byl jakýsi splantany, to jsem dobrzdil na křižovatce, a byl výjezd doprava, jo, takový zařazovací pruh. Ale já jsem tam ještě neviděl, já jsem ještě v té rovince, dalo by se říct, přibrzdil, že se ještě radši podívám do zrcátka. A on to nečekal, on se plíval doleva, že viděl, že se to, a rozjel se. Tak jde, buchnul do nás, ohl mi jenom držáky, co drží kufry, a co mám kanistřík, tak to ohnul, jo. Naštěstí se nic nestalo a já bych se ani toho nevšiml, protože motorka poskočila, Andra říká, že hodně, nevím. A takže taká perlička, jo, co se jakože může stát. No a jedno, co mi se osobně stalo, to se může stát každému, to jsem měl taky na male, to jsem měl zatačky, serpentiny, a prostě v jednom úseku byl vysypaný štěr z nějakého auta, přivěsu, nevím, a ta motorka skočila, kopla, metr možná odskočil zadní kolo, ale naštěstí mě zachránilo, že to byl jenom kousek, a chytla zas asfalt. Takže jako respekt tam je, jako, ale když na to sednu, zapomenu na všecko a jedu, jo. Už jsme si i kolikrát jsme si říkali s Andreou, že jako prodat, neprodat, no řekli jsme si, že ne, jo. Že omezíme výlety, trošku to zmenšíme, je pravda, že my jsme kdysi jezdívali, my jsme třeba i 20 000 zrobili do roka, já jsem byl furt na garance, ten čuměl, protože jsme byli do toho zapálení, strašně zažraní, měli jsme to nové a chtěli jsme, jo. Ale těma rokama, jak je člověk už vyježděný a vyježděný, jo, tak ano, sedne na to, ale už prostě jako jo, jedeme, jako výlet dobrý, no, ale už prostě ty lovci kilometrů, to už skončilo. Jako neříkám, že ještě nikde nepotáhnem, nevíme, ale já říkám, že už jsem jakože vyježděný, prostě jedu, že jedu, jako jo, baví mě to. No, ale v každém případě prodávat to nebudeme, jo. Bude-li hezké počasí, sluníčko, nějaký víkendíček nebo volno, rádi na to sedneme a prostě jedeme. Je to parada. Já si myslím, že bych byl velice zklamán, kdybych otevřel garáž a tady jenom dvě kolobišky a staré kola, jo. Že to by bylo hodně smutné. Vemte si, že třeba, že ta špatná sezona, nebo se nejezdí, je zima, chladno, začíná sezona, jo. A už ta banda, už to začíná lítat a vy sedíte v tom autě a ty vidíte, ty kluci se protahují. Nebo jsme někde v zahraničí na dovolené a jedete tím autem, že? A vidíte ty motorkáře, ty kluky, holky, jak to lítá, jo? Tak to jste tak nabuzení, že si říkáte, my máme taky doma, my až přijdeme, tak sedeme a na to jedeme, jo? No já si myslím, že by nám to chybělo, jo? Takže určitě jezdit budeme, ale už v ne také míře, jako máme auta, takže si sebereme, rád jezdíme po výletech, jo, poznáváme různé místa, já rád blbnu, dělám si videa, však víte, rád si točím videa, takže určitě budu chodit, lítat kdekoliv, nějaké hrady, zámky, bunkry, muzea, ale více asi autem, jo. Ještě, kdo sleduje, víte, že máme ještě Bruna, veterana, tomu se chci věnovat, jo, takže chce to čas prostě. A chtěl bych si s tím problunskat, jako Bruno je veterán, není to jako na každodenní jezdění a na daleké trasy, ale prostě na nějakou akcičku si to dovezu, tam si pohrkám po louce, jo, poblbnu, zahraju si na vojáky a tralala, jo. Jako takže za Bruna jsem taky rád, v začátku jsem byl zklamaný, jak byl rozsypaný, ale jsem za to rád, že jsme to dali dohromady, že to prostě vrčí. Chtělo by to ještě generálku motoru a takové, jo, ale říkám Andrej, pokud to jede, pokud to hrká, pokud to jde nastartovat, tak prostě to nechám, jo. Jako já tady jezdím po okolí, ale fakt nejsou to nějaké dlouhé, nějaké tlakové daleké výlety, protože to je to dřina. Ale zas neskutečný zažitek. Takže vraťme se k tenerce. Takže s tenerkou obrovská spokojenost.
Gumy, ty, co tam byly originál, ty jsem dal hned pryč, ty se zaprvé i sjeli. Potom jsem jezdil na Heidenau K60, ale teď jsem poslední roky jezdívám na těch, to jsou, boha, to je taký název, ani nevidím, to je Tracinator GPS se to jmenuje. Motos, Tracinator GPS a jezdí na ně už strašně dlouho a vydrží. Ty pneumatiky normálně vydrží, 16 tisíc, 17 tisíc jsem prostě najel ve dvojkou naložení, prostě vydrží. Jo. A jestli se ptáte, jestli kloužou na dešť, jaká guma neklouže, tak jsem blbec, musím přizpůsobit, nemůžu na gumách hulakat jak zasucha, že? Mě fascinuje, jak se ptají, co na dešti. Na dešti vám klouže každá guma. Musíte přizpůsobit jízdu, a abyste neklouzali. Jinak terény moc nejezdíváme, nějaké tady ty polňačky, co vidíte, jak jezdíme na ty posery, nebo to je nic, jako to jsou krátké takové jízdy, že někdy chytnete rozbitou cestu, nebo to, ale nevyhledáváme to, já jsem malutký, to je vysoké a do terénu tohle motorka je strašně těžká, jo. Ale co se týče dálkových přejezdů, jako nikdy bych neřekl, že zrobím za den třeba 800 km a ještě budu tancovat kozačka, jo. Takže fakt obrovská spokojenost, dlouhý dojezd, nemusíte nic měnit, nic do čeho vrtat, šrubovat, jak někteří si koupí motorku a za pár měsíců už tam mění a už tam mažou a už to a už rozebírají tlumiči a kola a ložiska. Bez problému, jo, nějaká seriová vada, tempomat, jo, a jedna špica ještě mi praskla, to jsem si nevšiml, potom jsem tam lepil ty cipoviny, také ty pásky jsem tam dával, ty bužírky modré, a zjistil jsem, že byl střelen jenom hlavička toho nitu, jo, to ještě tenerky se říkalo, že některé mají takový problém, že praskají žádní špice, ale říkal mi, jak jsem mi kupoval novou, že když se ty špice už potom pomění, jo, takže už nejsou problémy, jo, že to asi byla nějaká seriová to, ale jako vyměnit špice, než tam rozebírat tlumiče a vidle a všecko možné a plyny a mazat a lanka natahovat a všecko možné. Takže vyměnit špicu, to je nic. Je pravda, že ta sada je dráha těch špic, takže tak. Takže ohledně tenerky, já nemyslím, že jsem všecko řekl, nebo to říkám, pocestovali jsme, ne že by úplně doslova jako všecko, ale takové, co jsme měli, jsme si objeli, říkal jsem si kolikrát, že byli jsme v takových místech, že jsme tam nebyli ani autem, prostě jde to jako. Za den jsme udělali i 800 km ve dvojku a v pohodě, jo. V pohodě, Andra byla nebita, jo, dobita, ale ještě jsem zapomněl říct, když jsme ji kupovali, což mi strašně vadilo, to originální přední plexi. Jo, tam je také malutké plexi. Já jsem vyjel ze salonu, já jsem měl všecko pozavíraný, já jsem nevěděl, kde mám dát hlavu. Ten vítr se normálně točil, to já tomu říkám, podjebávalo to pod přilbu, podfukovalo. Já říkám, Andrej, ty jsi něco špatně, nedal jsem štít ani nahoru, nepomohlo to. Tak jsem to vyřešil, koupil jsem si turistické plexi vyšší od Puig, firma Puig, myslím. A od té doby je klid. My třeba s Andrejou někdy potáhneme, že třeba 150, 160, to jen tam hvízne a ticho. Normálně ticho, říkám Andra ani nechápe, kolik jedeme, 140, 150, říkám, a haže ti hlavou, ne. Jo, že nehaže hlavou, že prostě tam se zrobí takový tunel a nám to ani nepřijde. Potom jsme se naučili jezdit, že si dáváme třeba špunty do uší na dálnici. No, kolikrát lidi říkají, jak se slyšíte přes interkomy, úplně perfektně. A ještě se slyšíme lepší, jak když ty špunty tam nemáme, jo. Zesílíme interkomy a jenom je 140, 150, někdy málo kdy, jak předjíždíme. A prostě v pohodě. Normálně v pohodě. Takže to bylo to, co se týče toho plexi, to jsem musel hned změnit. A ještě, co jsme museli změnit, jo, pro spolujezdce bylo strašně špatné sedadlo, jo. Tady ten typ Z-ko má nižší, ZE elektrickým podvozkem mám si vyšší, nevím, Jarek ho má, ale taky i bojů proval sedadlo. No, Andra strašně sklouzávala a bolel jí zadek, furt bolel zadek, byly nějaké přejezdy, furt jsem přibrzďoval a pořád mi sjížděl. Tak jsem to vyřešil, že jsem prostě předělal sedadlo, nějak se to uplacalo, rozšířilo, zvedlo, ti, kteří sledují, tak ví, udělal se pořádný bonbon a řeknu vám, od té doby klid. Jsme přijeli do Chorvatska na jeden zatah 800 pade a v pohodě, jo. Takže
To jsem dořešil, jinak co jsem tam si ještě dával, jako dával jsem výfuk, bo moderní si dávat výfuk, ale už laďák takový nelaďák, bo to už nemůže být. Klasický Leo Vince italský, byl za dobrou cenu z Itálie, takže to jsem si tam zmínil, pár cipovin z Číny, něco od nás, ale nějaké doplňky do modra, protože ta modra mi se líbí, ta královská, takže ale to každý si udělá podle sebe. Já to mám takový můj cirkus, kdo ví, mám aj vlogu, mám takého panačka, tak víte proč. Takže každý motorku si udělá podle sebe, tak jak se mu líbí. Co jsem ještě zapomněl, no nevím, no. Takže už jsme to hodněkrát s Androu probírali, že už nebudeme takový blázni, že prostě 2, 3, 5, 10 stupňů a pojď, musíme jet, pojď. Ne, to už jsme, ta doba už skončila, už máme i roky, jako jo. Takže už fakt pohoda, jo, ale říkám, toto kdyby jsme prodali, určitě by to chybělo, jo. Já nevím, když by byl nemoc na kolena, na klouby, na nohy, nemohl na to vylézt, nevím, to by se už jinak jak třeba řešilo, ale pokud člověk ještě může, opravdu já tady tím žiju a mě by to prostě strašně chybělo. Vím, jak jsme prodávali Dragstara, jak tu přijel pán, jak Andra plakala. Ale je to zajímavé, my jak jsme kupovali kdysi 535 Virajo od jedné holky tady z Polanky, tak ta holka, jak nám to prodala, tak taky plakala. Je to také dojemné. No, nevím, co by ještě dodal, kdybyste koho něco ještě zajímalo, můžete tam dole napsat, tam jak se vždycky dole píše, já nerad odepisuju, omlouvám se, já dávám smajlíky, bo já mám takovou československou češtinu, takže to nevadí. Ale kdyby vás něco zajímalo, tak já ještě něco dodám, jinak říkám, rozvody mi dělali jako ta kontrola rozvodu ventilu, jako nebyl problém, jo. Říkal i v servisu, ještě jak jsem jezdil k nám, že s těma motorma prostě není problém, jo. Je pravda, že už se neprodávají, ale vyrábí se pořád, jo. Kdo by nevěděl, ty tenerky se pořád vyrábějí, pořád se prodávají, ale ne v EU, kvůli emisím nebo něco, jo. Jo, takže tenerky normálně, já nevím, Japonská Amerika, normálně tenerky se pořád prodávají. Jo. Design se nemění pořád stejný, jako oni akorát ty novější verze udělali, že tam digitální budík dali. Někdo říká, že třeba už by mohli dát barevný, ale 90% lidí je barvoslepých, tak si myslím, ten černobílý stačí. Jako já jsem to nikdy nad tím nějakou nedumal. Kilometry vidím, rychlosti vidím, víc nepotřebuju. Jako, že vám to svítí barevně. Na co? Jak jsem říkal, nadupané to není elektronikou, ale zas pro mě to je dobré, protože čím víc elektroniky, tím víc cipovin a víc čídel. Vím, jak to z auta, jak něco nejde a už čítí a už jsou alarmy a už to blíká. Jo. Takže jde se tralala, jo. Tu je problém akorát měnit svíčky, ta pravá svíčka na té pravé straně, to je horor, ale já jsem si to nastudoval kde? Na YouTube, já jsem si to nastudoval, sice jsem to měnil 2 dny, ale potom druhá výměna už to šlo, protože člověk už ví kde jak hrabnout, jo. Přece jenom já motorky nespravu, tady co jsme Bruna dělali, to je takové primitivní, ale teď jsem se jako naučil, natrapil, ale super. Takže nevím, jestli jsem řekl všecko, tenerka říká má 100 000 přes 100 tisíc a teď nevím, jestli jsme nenajeli 400 nebo 300, teď jsme najeli 200, ještě 200 jsme přidali k tomu, jo, a vezuju do garančku, Jarek mi ho hodí do servisu, do Yamahy, protože ke Kabourkovi to mám daleko. A teď se proč se divíte, proč vezu až do Žiliny, proč si nedám tady v Ostravě jako do toho motoparku, protože jsem tam nespokojený, jako dát motorku do servisu, kde vám ani neumí vyvážit kola a teď mám ani něco dělat s motorem. Je mi to líto tam nechat, jako bojím se, to už jsem měl také nutkání, že to uvezu ke Kabourek, nebo jak se to jmenuje, do Písku, že si prostě uděláme za Andreou výlet, že si tam dovezu na vozíku, sundáme to tam a třeba druhý, třetí den, že se tam někde ubytujeme a potom si motorku vyzvedneme, jo. Bo ten chlap se mi zdá, že je fakt solidní a hlavně na něho jsou i dobré recenze od motorkářů, tak od lidí, jako jo. No ale přece jen to daleko, takže tak, kdo by se divil, proč ne tady v Ostravě a jedu, dávám garančku až do Žiliny, na garančku tenerku, protože Jarek tam jezdívá, že ty chlapi, jo, že se s nima dá v pohodě, uvím, no. No, takže tak, je to ze servisama. Takže škoda, že už se neprodává, ale říkal jsem si, jako dát tolik peněz, ale
Nelitujeme, opravdu nelitujeme. Udělala nás spoustu zábavy, spoustu výletů. Ano, byly i nějaké momenty, které byly fakt nebezpečné. Jo, musíte brát, že je to motorka, je to auto, takže tam stačí malo a je po vás. Jo. Jezdíváme i v tričku, nemá se, no ale když jsou hice, ono to je těžko. Jo. Ono, že už jak se polameme, spalíme nebo potřeme, to už je naše chyba, protože my za sebe zodpovídáme, nikdo za nás nezodpovídá. Takže někdy fakt se přiznám jako tričko. I kraťásky byly v Chorvatsku nebo v Itálii, ale já osobně asi už bych to nedoporučoval. Já už asi rokama, ale by se člověk více bál. No, takže vám říkám, tahle děvucha, Eliška, dali jsme jméno Eliška, protože jsme ji kupovali a v kalendáři bylo Eliška. Tak prostě má jméno Eliška, Eliška Yamaha. No co jsem ještě řekl, co jsem neřekl, co jsem zapomněl, já nevím, kdyby něco se zeptejte. Baterku jsem měnil asi po 3 rokách, odešla baterka, jo. Ale to odešla, ještě vám řeknu, to odešla tak ne, že by bylo problémy se startováním. Prostě jsem zastavil tady před barakem, u suseda. Bavili jsme se, bavili, dobré, mějte se. A jak chci otočit a trr, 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 trr. A baterie kaput. Ale koupil jsem si původní, nic jsem nevymyšlel, nebyla jako, že by nejlevnější, ale koupil jsem to, co tam má být. Jinak jsem si dodělal bezpečnostní kamery, no prostě doplňky, co dodělal. Takže teď děvuchu chci ještě trošku odstrojit, protože ji uvezu do servisu, pere do servisu a ať ti kluci nemusí zbytečně se zdržovat těma doplňkama, jo, kteří si tam dáváme, co se nám líbí, tak jim sundám ty kryty, ten spodní plech, šus, budu vypouštět olej, ať to kluci prostě mají přístupnější a ať se s tím prostě nemordujou. No. Jo, takže já to všechno tak, jenom tak najemno podstroju a uvidíme. Takže nějaké výlety ještě budou, ale jak říkám, už nebudeme jezdit pěti ve dvou stupňách, prostě za každou cenu. A je video, jedeme. Ne, proč? Já se jako tím bavím, je to pravda. Poznáváme rádi nové věci, nové místa, ale za každou cenu. Ale nebojte se, zůstává princezna, zůstane doma. Ta s náma, ta děvucha dožije, protože nám tak trošku přilnula, máme ji od miminka a opravdu velká spokojenost, nikdy nás nevydrbala, jako pak nebyl s ním problém. Je pravda, že musím dávat bacha, protože Nuro je vysoký, já jsem trošku menší, takže musí člověk dávat bacha, kde zaparkuje, bo jednou se mi stalo na kohuce, že mi chybělo, ale jenom nabok, jo. No, tak to nebyl ani nehoda, nebo co, jak to nazvat, no prostě jsem měl díru, no a jenom na zem se to položilo, jenom jsem mu tak lehce položil, nebylo tam nic tam nebylo, ani zrcátko, dluble, nic. A to jsem měl ještě široké kufry. Dobrá, takže nevím, jestli jsem na něco zapomněl nebo nezapomněl, já jdu odstrojovat, vy se mějte, já nevím, co bude, jak vždycky říkám, my vždycky přes týden něco vymyslíme, nebo někdo něco jiného vymyslí, což je málo kdy, ale vymyslí. No a někde ještě potáhneme, uděláme si výlet, buď na Tenere, nevím, tento rok bych chtěl ještě na Brunovicu si pohrkat, mám kompletní uniformu, takže bude ratata, uvidíme si, někde najdu nějaké místo, kde by co a jak a Bruno pojede na nějaký srazeček, vozík mám, takže můžu klidně udělat i dálkovou. Dobrá, tak se mějte a kdyby někoho ještě něco zajímalo, tak se zeptejte, já tam odepíšu, napíšu, co budu vědět, povím, co nebudu vědět, nepovím. Jo? Čau.